Jsme tady měli Shopaholic Adel, což je pro vás mladou generaci, teď v první řadě jsou sami mladí lidi, o generaci mladší než já, jedna z těch internetových jako tváří, já nechci říct celebrita, ale je to takhle, jo. Na internetu, na TikToku, na Instagramu, na těch sociálních sítích jsou lidi, kteří se v televizi neobjevujou, bulvár o nich třeba ani nepíše a jsou strašně populární, jo. Tak ona je taková tvář prostě internetového světa, ta holka nic neumí. Neumí ani tancovat, ani zpívat. Dělá kraviny a přesto je populární a YouTube za to platí.